V sobotu 2. července jsme s naší kamerou zavítali do Dolních Dunajovic na setkání mužských sborů A když dojde sobotěnka. Sešel se zde hojný počet účinkujících z Březí, Čejkovic, Valtic, Nedakonic, Mutěnic, Prušánek a dalších, se kterými jsme si popovídali o písničkách v příjemné atmosféře cymbálu a zpěvu. O vzniku akce a folkloru Dolních Dunajovic jsme si pohovořili s organizátorem akce panem Pavlem Bravencem. Mužský sbor v Dunajovicích vznikl před 15 lety, v roce 2001. Napřed jsme jezdili jenom po nejbližším okolí, ale postupně nás zvali i jiné vesnice. Cítili jsme potřebu vlastně oplatit těm sborům. A tak jsme si našli jednu pěknou písničku A když dojde sobotěnka, kterou tady tento náš pořad začínáme a celý pořad jsme vlastně i tak nazvali. Setkání mužských sborů A když dojde sobotěnka. Letos máme 9. ročník tady tohoto zpívání. Střídáme samozřejmě pozvané sbory, aby se tady prostřídal ze všech, nebo pokud co nejširší počet tady těch sborů. Střídáme muziky, někdy jsou z blízkého okolí, dneska máme až z Horňácka, prostě aby to bylo takové pestré. Děláváme to tady v tomto období, kdy potom následují svátky Jan Hus a Cyrila Metoděj, že bývá dlouhý víkend, někdy je problém ty sbory sehnat, že mají chlapi nachystané dovolené různě, když jsou ty svátky a dlouhý víkend, ale za to zase přijde sem víc návštěvníků, turisti a tak, takže máme to poměrně dost lidí tady. Protože Dolní Dunajovice jsou nově osídlené po válce, kdy vlastně byli odsunutí Němci, původní obyvatelé, a přišli sem vlastně lidé z nedalekého i většího okolí, ať už to bylo tady Podluží, nebo potom Kijovsko, tam okolo Čejkovic a Kobylí, to je zase Hanácké Slovácko, ale i tam od Strážnice a od Uherského Hradiště, a proto se tady zpívají vlastně písničky ze všech těchto lokalit. A my, přestože zpíváme nejraději písničky z Podluží, tak rádi si zaspíváme i tady z těchto regionů písničky. O folklorním specifiku Rohatce a vzniku nových písniček jsme si popovídali s panem Jiřím Hostýnkem. Rohatec jako takový, on totiž má jednu specifiku, že on nepatří regionálně do jedného z těch částí Slovácka. Jestli je to Dolňácko, Horňácko nebo Podluží, takže on je tak mezi. A proto tak já i ve zpěvníkách, kterých jsem hledal nějaké písničky o Rohatci, tak jsem nikde nenašel. Akorát v jednom zpěvníku jsem našel dvě, ale oni jsou takové molové. A durová písnička daleko víc zní. A proto jsme se my zaměřili spíš na písničky z těchto ostatních regionů, abychom si vždycky od někoho nějakou tu písničku vzali a prezentovali to jako Rohačané. A ono totiž jako každý ten sbor to zpívá jinak. A na té písničce, která se zaspívá, i kdyby byla stejná, a zpívá to spoustu sborů, tak vždycky se pozná ta barva hlasů, ta dynamika, a to je právě to, co je vždycky to autentické potom pro ten daný sbor. Abychom to rozšířili, jsme se my zapojili do jednoho projektu, kde jsme si oblíbili jedného skladatele a ten pro nás zpívá, jako skládal nebo složil dvě nebo tři písničky. A protože jsme my letos natočili CDčko, které 10. září budeme křtít, tak on tam tu jednu možná ještě se stane, že jednu ještě dotočíme, abychom mu tam dali zavděk tomu, že on nám pro nás ty písničky udělal. Byl to Jara Novák z Čejkovic, který pro nás právě ty písničky složil, a myslím si, že ve spolupráci s ním se mě opravdu dobře
spolupracuje a myslím si, že to má určitým způsobem aj smysl. Při natáčení nás zaujal nezvyklý kroj pánů ze Strání. Neváhali jsme tedy a zjistili jsme o něm více podrobností. Na závěr reportáže jsme od stránických dostali i pěknou pozvánku na jejich setkání pěveckých sborů. Strání je velice bohatá obec na folklorní tradice a je tam několik typů nebo druhů krojů. Sváteční, pracovní, krátka spousta těch krojů tam používáme. To je ten pracovní z toho ražného plátna, v kterém dříve naši předchové pracovali během toho týdne. A my, když máme nějaké vystoupení přes léto, kde je veliké teplo, tak si bereme tento jednoduchý pracovní kroj kvůli pohodlí. Ale jinak máme nohavice modré, nohavice bílé, lajble, máme haleny, takže ten kroj je velice ve Strání hodně pestrý, používá se při různých svátcích křesťanských, lidových, takže podle typu té akce se také vybere ten správný kroj. Naše písničky jsou trošku jiné než tady na tom podluží v Břeclavsku, Mikulovsku. Stejnou jsme v tom kraji, jakoby skoro Kopanice, Uhersko, Brodsko, kde ta písnička taková tvrdší, kde byl tvrdý život a jsou tomu ty písničky uspůsobené. A my tady máme dneska i náš ženský pěvecký sbor Netáta, protože, jak jsem říkal, Strání je bohaté, máme tam hodně cimbálových muzik, pěveckých sborů, dechovek a další, a divadlo tam je velice aktivní. Takže mám tady i děvčata pěveckého sboru Netáta, protože oni tady už kdysi vystupovali v Dolních Dunajovicích a moc se líbili, takže jsme je dneska zase měli vzít sebou pro veliký úspěch z minulých let. My ve Strání tento rok pořádáme 9. ročník setkání pěveckých sborů a cimbálových muzik. Tento rok bude toto setkání 26. srpna, to je pátek, v prostorách zámečku ve Strání, takže zvu všechny milovníky pěkné písničky do Strání, do krásného kraje pod Javorinou. Yeah.